Takže, přátelé, Volkswagen Brouk 2002. Chyba, která se bohužel občas stane a vytluče vám akumulátor. Po zamčení auta za nějakou dobu se stane tohleto. To znamená, že svítí blinker bez přestání, svítí boční blinker a přední nepřerušovaně. Auto je zamčené, páčka je v neutrální poloze, to znamená, že nezůstal viset. Světla, nevím, jestli to je vidět, ale asi ne, protože nám tady ne, jo, už, tak dole, no, takhle přikryju, ne, tak bohužel to není vidět, protože to okno je špinavý a nám se to, ne. Chci říct, že vypínač světel je v normální vypnuté poloze. Jo, tak, teď to, takhle by to bylo jasný. Jo, a bohužel teď tam není vidět, nemáme nic externího. Jo, teď je to vidět. Jo, teď je to vidět, že vypínač je prostě normální poloze, páčka je za to a vozidlo je zamčené. Byl vyměněný zámek ve dveřích, takže je tam nový. Jo, ale je vidět, že nebliká, alarm. Jo. Kontrolka na alarm nebliká a vozidlo je zavřené. Takže máme klíček a vozidlo teda odemkneme, jo, a uvidíme, co to udělá. Tak, auto je odemčený a zkusíme udělat jednu věc drobnou, a to je to, že necháme, auto je teď odemčený, nebudeme otvírat dveře a necháme to vozidlo automaticky zamknout zpátky, což by u těch, tak výborně, to se teď stalo a vozidlo se zamklo, protože se neotevřely dveře a teď budeme čekat, jestli ten alarm naběhne a jestli se to projeví. Za nějakou chvíli by měla blikat tato kontrolka. Takže zjistil jsem zajímavou věc na autorádiu. Bliká kontrolka. Nevím, jestli to bude vidět. Jo. Je to vidět, akorát na tom videu se zobrazuje bíle, protože to nedokáže rozlišit té tmě. Jo. Osvítíme. Jo. A teď se budeme podívat, protože už by ten alarm měl naběhnout. A evidentně kontrolka alarmu nebliká. Takže zkusíme udělat jinou věc. Zkusíme použít klíček a zamknout. Otázkou je, jestli když jsem ten zámek měnil, jestli jsem to otevřem to. Tak, výborně. Teď se stala jedna věc, že jsem vozidlo otevřel a zůstal a rozsvítilo se to, což je docela zvláštní.
Takže zkusíme otevřít. Vozidlo nehouká, ale zůstalo rozsvícené. Zabouchneme. Tak. Po aktivaci alarmu a zámku vozidlo zhaslo na levé straně. A teď by se měl zaktivovat i prvek alarmu. Ještě jenom na okraj byl vyměněn středový spínač varovných světel, který je umístěný na palubní desce a funguje jako výstražný. Jo, protože tohleto vozidlo nemá zvlášť spínání, nemá relátko na spínání směrových světel, tedy blinkerů. Jo, nemá ho zvlášť, ale má ho umístěný právě v tom centrálním spínači, na kterém je červený trojúhelník výstražných světel. Takže tady zatím není vidět, že by došlo k nějaké aktivaci. Otázkou zůstává, zda není poškozen někde svazek kabelů ve dveřích. Takže vozidlo jsme znovu odemkli. Vozidlo zůstalo zase svítit. A teď zkusíme zjistit. Tak, na palubní desce svítí směrové světlo nepřerušovaně. Kontrolka na rádiu bliká. Tak, zkusíme nastartovat, uvidíme, zda dojde k nějakému resetu. Výborně, vypínáme rádio. A že pravá strana normálně bliká, levá nebliká. Zkusíme zapnout výborně. To znamená, že nejdou výstražná světla. To znamená, že zapnutím klíčko nastartováním se alarm nevypnul, nebo se nevypnul se částečně a zůstal viset z nějakého důvodu neznámého. Tak, vypínám vozidlo a zamykám. Tak. Odemykám. Vozidlo přestalo svítit. Nastartujeme. Tak, máme nastartováno. To znamená, že levá směrovka funguje, pravá směrovka funguje. Zapneme spínač varovných přerušovaných světel. Ten funguje bez problému. Jak je vidno, tak i směrovky na všech stranách vozidla bez problémů fungují, je to zcela jasné, je to vidět. Tak. Vypínáme vozidlo. Vycházíme ven a vozidlo zamkneme znovu.
A uvidíme, co se stane. Tak, vozidlo je zamčené. A teď by zhruba minutu asi mělo trvat, než tak se takzvaně uspí. Takže kontrolka na rádiu. Očistili jsme trochu v okno. Jo, znovu bliká. A půjdeme se podívat na kontrolku tady ve dveřích. A ta bohužel nebliká. Otázkou zůstává, zda tam není přerušený vodič s tím, že proto to nebliká. Že ta identifikace toho alarmu tam prostě může být, ale tady se to neobjevuje. To se budeme se prověřit. No. Takže na závěr. Vozidlo po příjezdu se normálně běžným způsobem zamklo dálkovým ovladačem a nevykazovalo žádný problém. Problém pravděpodobně nastal až po určité době blíže nespecifikované. Jo, jestli se jedná o minutu nebo dvě na uspání toho alarmu, nebo zda se jedná o 5-10 minut, těžko říct. Každopádně je tam pravděpodobně asi nějaká příčinná souvislost s alarmem, nebo protože už se vyměnil se ovladač světel, vyměnilo se centrální relé na spínání výstražných směrových světel, vyměnil se zámek ve dveřích a funkčnost toho zámku je 100%. Předtím ten zámek byl špatný, kolikrát to nešlo otevřít. Tak je otázka, a v tomhle případě bych potřeboval radu od někoho, komu se toto stalo, nebo kdo má podobný problém a řešil ho a vyřešil ho.